recepty domácích let, je čerstvý. Čerstvý? Ní, děkuji. Nevážně, lidi ho hodně kupují. Je výborný. Já rozumím, já chci svíží. Čerstvý znamená ukrajinsky okoralý, proto ho nechce. Čerstvý chléb se řekne svěží chlip. Ten chleba je svěží, ráno pečený. Děkuji. V takých či jiných nezrozumělých situacích dla Čechů či Ukrajinců zaходьте na site mova.cz.